Kateřina, potkáváme se tady na křtu knížky Zpověď kudrnaté režisérky. Ano. Tak když jsme u těch režisérů, tak jakou máte vy zkušenost s režiséry? No, hrostodivnou. Já jsem starší člověk, takže já v podstatě s režiséry pracuju už od 5 let v divadle a tak. Svůj první film jsem natočila někdy, nebo točila v 17, v 18, takže dlouhou zkušenost, no různou, no. Byli režiséři báječní, i báječní jako lidi, ono se to často spolu dohromady snoubilo, že to byli i báječní lidé. Byli režiséři horší, nicméně zaprvé, já jsem vždycky byla takovej pokorný herec, takže jsem jako nikomu nic neříkala, často pravda, jsem příliš pravdomluvná a ty věci na mě možná byly vidět, tak s některým jsem si režisérem tak nesedla, ale mám jmenovat třeba, no ne, tak byl třeba báječný režisér pro mě televizní, se kterým jsem dělala nejnádhernější věci, František Filip, jo. Takže ten, s ním se točily i televizní filmy, pak dokonce jsem točila takový drobný role v Komediantovi a v Osvobození Prahy s Vávrou, s režisérem, pak jsem točila s Hinkem Bokčanem několik filmů, s Jaromilem Jirešem, no, se spoustou, jako, no, teď jako paměť mě už, jako s Vladimírem Čechem, no. Já jsem v podstatě jako natočila víc televizních filmů než filmů, tehdy se to tak dělilo a pak vlastně po tom 89. jsem jako úplně nepřešla tu clonu a vlastně spousta herců potom už netočila. Já jsem vlastně se ojediněle objevila v seriálu Život na zámku, že jo. A vlastně to jsem zřejmě se tak stotožnila s tou profesorkou Královou, že od té doby už netočím. No. A je vám to pořád hodně připomínáno, ten Život na zámku? No, docela dost. A oni teď běží často i, teď třeba běží Dynastie Nováků, běží Rozpaky kuchaře Svatopluka, že jo, nebo tak často Cirkus Humbar, to se opakuje, takže jako tam jsem vidět, ale já musím říct, že od jak živa vyrostla jsem u divadla, já miluju divadlo hlavně, jo, takže já i vlastně tady s paní režisérkou Evou Toulovou, který dneska tady křtíme knihu, jsem měla dělat ve dvou filmech a vlastně jsme to časově nějakým způsobem nedali dohromady. No, ale četla jsem ty scénáře a vím, já ji znám a i jsem s ní pracovala na seriálu Čechovi a je velmi šikovná a jako opravdu kreativní, maluje a dělá takový jako ty pořady Kamino na kolečkách, jako báječní s postiženýma lidma a jako je úžasná osobnost. No, takže to takhle, ale tak k těm ještě se vrátím k tomu divadlu, tak jako v tom divadle jsem taky měla štěstí, že jsem dělala s báječnýma režisérama, s Otomarem Krejčou, s Janem Grossmanem a s mnoha dalšíma. No, pak jsem taky dělala s horšíma režisérama, no, ale to jsem teď učím na konzervatoři, tak těm studentům vždycky říkám, musíte se naučit si takovou, když máte krásnou roli a horšího režiséra nebo špatného režiséra, tak si to udělat sami a pokud ještě k tomu máte tu smůlu, že máte špatného partnera, tak musíte hrát i za toho partnera a musíte se jako za něj zeptat sebe a pak mu na to odpovědět. A pokud se nepletu, tak právě i váš syn je režisér a vy jste i spolupracovali, myslím, tak jaké to bylo? No ne, tak on se mnou nikdy nechtěl spolupracovat, respektive já jsem nikdy nechtěla, aby šel k divadlu, protože to je těžký život, jako těch úspěchů není tolik na tolik utrpení a práce, nicméně myslím, že on jako se docela povedl, myslím, že se podědil jako po dědovi, že nějaký talent má a to, jak říkala tady dneska paní režisérka, je taková fráze, pan režisér a maminka mají vždycky pravdu, tak jako to, že dohromady nejde, takže on nikdy nechtěl, no a teď Míša Dolinová, která má agenturu, připravovala komedii o starších dámách, Nejstarší řemeslo,
a tam jako hraje Jana Švandová a ona má hodně jako točí a pracuje, tak holky se dohodly, že bych s ní mohla alternovat. No a říkali to synovi a ten teda nechtěl, ale pak mi řekl tak mezi řečí, když jsme se bavili o vnoučatech a jak s dovolenou, tak řekl, no a potom tady teda já zkouším to nejstarší řemeslo a holky chtějí, abys tam alternovala. Já myslím, že to nejde. Jo, Péťo, ano, já ráda s váma budu zkoušet. No a jsem moc ráda za tu zkušenost, protože po něho různě kolegové a kolegyně jako chválej, nebo tak o tom říkají, že jsem měla možnost to poznat jako zevnitř, jo. A nejdřív to bylo vždycky takový, paní Macháčková, prosím vás, sem takhle, a paní Kateřino, a já, pane režisér, a pak musím tě, Péťo, jdi do prčic. No a když jste říkala, že jste spíše od té branže odrazovala, tak když si tak jako zrekapitulujete tu svoji kariéru, tak měla jste taky chvíle, kdy jste si řekla něco ve smyslu, no proč jsem se na to dala, že jsem jako nešla spíše jinudy? No já myslím, že určitě ne. Víte, ono taky ještě pro herečky, nebo tehdy, když, že já jsem ročník 49, stará paní, čili když my jsme po té základní škole, kdy se přemýšlel, co dál, tak vlastně tolik možností třeba pro dívky nebylo, jo. A vlastně ta umělecká, ten umělecký směr byl taky jeden ze snažších jako cest, no a já jsem, protože jsem vyrostla u divadla, že rodiče byli maminka operní pěvkyně a tatínek a později otčím režiséři, tak jsem vlastně tak spontánně jsem hrála tam dětský role a tak. Taky jsem uvažovala, že bych studovala matematiku nebo fyziku, protože mě bavili, no ale pak jsem nějak začala hrát a točit a dostala jsem se na Damu, takže to tak šlo nějakým organickým způsobem. A nikdy jsem nelitovala, jo. Já vždycky vlastně to mám vlastně po tátovi nebo od táty, že ten herec nebo ten tvůrce by se měl k tomu, nechci říct protrpět, ale musí do toho dát jako spoustu energie. Do každé práce vlastně musíte dát energii, jinak z toho výsledně jako nevyjde žádná energie pro ty diváky. Jo. A táta vlastně v podstatě mučil ty herce, kteří u něj hráli, aby jako nakypřil půdu pro tu tvorbu. Jo. Takže, no, takže já vlastně svým způsobem se taky tímhle takhle nějak trápím a tak, ale... No, ale baví mě to, těší mě to. A myslíte, že právě i za tím rozhodnutím stát se tou herečkou, že za to vlastně, že to hodně ovlivnil ten váš tatínek, že jinak by to třeba bylo jinak? No ne, tak tatínek, víte, tatínek, naši se rozvedli, když mi bylo 5 let, čili já jsem tatínkem úplně nebyla, ale žila jsem u divadla a vlastně to divadlo, to okolí, tam to jako, jo, přátelé mých rodičů, jo, teď my jsme žili v hereckých Budějovicích, v hereckých domech a tam jako děti herců v podstatě na dvoře si zkoušeli divadlo a hráli jsme vlastně v těch kulisách z jeviště, jsme hráli ty představení a tak a tam už někdo se to rodilo. No a co vás ještě teď čeká? Vy jste říkala, že teď v nejbližších hodinách výuka. No já jdu, za chvíli začnu učit na konzervatoři, no odpoledne mám na konzervatoři. Učíme 4. ročník, připravujeme s něma k maturitě Višňový sád.